337 z DPAK 100, vyjet na požár v kotle, je to v provodově, číslo popisné 10, příjem. A takže Thank you.
tady to hrdě a to chceš dělat nahoru? Jo, tak to je hrdě, ne? Cože? Tak to nevím, jestli jsem. Ty vole, vy tady máte taky. Položte ji tady. Dobrý zatím. Dobrý.